sílu svou už znám, já jsem láskavý, bránu otvírám, klíčem housloví, sílu svou už znám, já jsem láskavý, bránu otvírám, klíčem housloví, sílu svou už znám, já jsem láskavý, bránu otvírám, klíčem housloví, sílu svou už znám, já jsem láskavý, bránu otvírám, klíčem housloví. Nejdřív chci říct, že každý poznáváte houslový klíč. Houslový klíč je na začátku jakýkoliv hudební osnovy. Jakákoliv písnička, symfonie, jakýkoliv, tak na začátku je houslový klíč. No, tam je velmi důležitý jedna věc. Podle toho, ten houslový klíč a to předznamenání, když to řeknu, znamená, na jakou tóninu se naladíte. Jestli je to durová, molová, církevní stupnice, jestli jsou tam, já nevím, G-dur, A-dur. Když já budu hrát v A-dur a vy budete hrát v C-dur, tak se asi ta písnička moc nepovede. Kdybyste chtěli, tak vám ukážu, jak hraje rozvedená kytara, abyste viděli, že se to nedá. No a náš život je stejný. V podstatě na začátku toho života si vybíráte, jak je ten svůj klíč. Ale není to tak hrozný, že to je na začátku, ten začátek je vlastně každých 24 hodin. K tomu se dostanu taky. Takže já nejdřív asi popíšu, co ten obrázek znamená. Houslový klíč, ten tady asi všichni zaznamenáte. Jak bych to řekl, tak začneme tím, že tady je nějaká dorovná čára. Tady je hvězdička, tady je křížek. Tak asi tušíte, že tady to je ten vstup do toho materiálního světa, to narození, toho fyzického. A tady je nějaký odchod. No a tohleto, když byste měli popsat životopis, tak to všichni víte, co tam budete psát. Od školky, já nevím, všechny možné akce, školy, schůzky, manželství, rozvody, to se tam dáte. Všechny ty pohřby, svatby, které jste zažili, to tady všechno popíšete. Teda jsem, tohle nevíte, že jo? Ale nikdo neví, kde jsme, v které části. To se stalo, ale dobrý. Takže chci jenom říct, že to je tahle ta část a tohle lidi většinou hodnotí jako život. No jo, ale klíč ukazuje, nebo aspoň mě, pak je tady ještě ten kříž, tuhletu osu a tam většinou to popsaný nemáme, tam jenom vnímáme, že nám je dobře nebo špatně a podobně, ale to je všechno. Já tomu říkám kříž života, protože když tahle osa, když byste to vzali, jako to se posouvá, takže vy vlastně nevíte, kde jste, ale tohle je naše spojení, jak s vědomím, tak s tím, čemu říkají třeba dneska moderně matrix, jo? To znamená kolektivní nevědomí. A vlastně, takže abych to řekl, každý, to oranžový je váš prostor, vaše pole kolem vás, který každý můžete nakonfigurovat, ovládat, můžete o něm rozhodovat. Ale jenom o tomhle. Do tohohle už nemáte co kecat. A je to jako, když bychom to přirovnali k počítači, tak tohle je ten váš počítač. A vy budete rozhodovat, jaký ten software v tom počítači chcete nahrát. Tohleto oranžové pole jsme dostali dočasně. Na nějakou chvilku. Jako dár a zároveň jako příležitost zažít fyzický svět. Což je neskutečný privilegium a průšvih je, že 90% lidí to prožívá spíš jako bolest. Jo, ale nemusí to tak být. To znamená, tohle je
dejme tomu ten náš prostor, ten náš bazének. Tohle je něco, o čem se lidi dohadují, jak to nazvat, a je to úplně jedno. Každopádně já tomu někdy říkám vyšší já, a velmi často tomu říkám naše vědomí. Tohle je ten kolektivní průšvih, když otevřete ty zprávy a všechny ty emoce, co lidi prožívají, se někam ukládají. A tohle to velmi silně ovlivňuje naše smysly a naše pocity. Ale teď to nechci jít do hloubky, takže jenom tak jako krátce, abyste věděli, o co tady jde. Tak tohle, tomu jsem už tady se zmínil, je spirála podvědomí. Co to znamená? Máme to tak, že ten materiální svět můžete ovládat, to svý pole. Máte na to pouze 4 nástroje. Což je dobrý, protože můžete to ovládat svýma myšlenkama, myslí, svými slovy, svými činy a svými emocemi. Emocemi, že? Dobře. To je všechno. A teď jde o to, že my nějakým způsobem tady to používáme, většinou nevědomky. A když to používáme, tak vznikají programy. Řeknu to jinak. Když uvidíte venku něco hnusného, třeba v těch zprávách, tak vaše mysl to zaznamená. Můžete to okomentovat jako, že to je hnusný třeba, jo? Tím to ještě zesílíte samozřejmě. Můžete udělat nějaký čin, třeba napíšu petici pro dělálce příchod. Jo? Tím tomu dáte ještě větší pozornost. Jo? Tím nechci nic zkazovat, jenom říkám z tohohle úhlu. Teď ty emoce. Jo? Představ si, že ten soused na to má opačný názor. To je na zabití. Jo? Ty emoce musí radovat. Takhle pracujeme my nevědomky. No a když se to stane takhle, jak jsem to třeba si teď vymyslel, to je naprosto fiktivní, že? Tak vznikne přesvědčení do vás. Já jsem ten bojovník za spravedlnost, všichni ostatní jsou idioti. Kdo to tak nemá. No? Když to budete dělat častěji, tak vznikne návyk, zvyk. Vznikne zvyk. To jsem já jsem ten, kdo napsal tu petici. Jo, já jsem ten lepší, protože já jsem vegetarián, nebo já jsem naopak ten lepší, protože je maso. Jo? Jsem prostě něčím lepší, protože patřím do určitý skupiny, kde ostatní na to nemají. To je ten takový to přesvědčení návyk. Vznikne, už to zase padá, to je zajímavý. Potom tady je dál, když se tohle stane takhle do téhle hloubky, tak vám to ovlivní váš charakter. Ten je tady dole. Protože oni budou vždycky říkat, to je ona, ale bacha, jo. To je veganka dnes, ne, aby si vzal tady steak. Jo. Říkám, přeháním to teď, jenom z legrace. Prostě charakter, nebo začnete nosit černé šaty, protože se to hodí vašemu imiči. A oni budou říkat, jo, to je ono, to je takové, no. Nebo naopak, ten si hraje na duchovního a takový. Charakter, všichni jsme na něj hrozně hrdí a máme pocit, že proměnutím, aspoň já to beru podle sebe, po 40 máte pocit, že už všechno ví. A takhle se vytváří příběh. Když jsem tomu říkal osud, je to blbost. Máme svobodnou možnost volby. Příběh. Jako když si přečtete knížku. Příběh. A my tak rádi milujeme příběhy, takže my věříme tomu, že my jsme ty ublížení, nebo tohle tady je tak úspěšný a média a všichni to kolem nás nabízejí a prostě všichni nám cpou příběhy někoho jiného. A my máme furt procit frustraci, že nejsme rozhodlí, protože ty vole, mu se to podařilo, jak to, že mě ne, to je debil. Jo? A už to máme takhle. A takhle to funguje, že jo. Já neříkám, že u jiných Karel Kýve, ale hele, já to mám stejně, akorát se s tím nechlubím. To všichni jsme si to prožili, kdo říká, že ne, tak asi žádné rozsvědomí. No a tohleto potom končí v tom bodě život, čemu já jsem řekl život, protože to je to, co žije. A teď si představte, že žijete tuhletu formu, co jsem teď popsal. A odkud myslíte, že se berou ty myšlenky, které jdou? 80 myšlenek, které přicházejí do vaší hlavy, je za prvý, jsou negativní a jsou lživý. Jsou způsobený právě odtud, protože mysl je tady, jo, když to vezmete. A ty myšlenky jdou 80% jde odtud. Tady odtud jde 20%, no, oni říkají, že jenom 5%. U těch lidí, co teda, jak se říká, meditují a dělají, pracují na sobě, tak třeba je někdy 20%. Ale normální člověk přes 5% se tady nedostane. Jo?
To je ta intuice, říct, ale tady nemám být, tady se mi to nelíbí. Jo? Protože mozek vám řekne, ale měla bys to být, může se ti to hodit, když tam potkáš někoho toho správného. Jo? Takže ty myšlenky jdou odtuď a vlastně ten cyklus se uzavírá. Vy, když máte 80% blbých myšlenek, tak co myslíte, jaký budou vaše slova, jaký budou vaše činy, jaký budou vaše emoce. No a takhle se to prohlubuje a lidi padají do té spirály, do toho víru, do té doby, dokud dopadnou tou držkou na zem, na dno. A uvědomuji si, že ta hra je vlastně úplně debilní a že mají možnost vystoupit. To vystoupení je tady v tom okamžiku. V těch emocích. Vy máte otevřenou cestu nahoru. Ale tady to bez té lásky nejde. Teď nemyslím tu lásku těch románů, myslím opravdu, co že víc jiného než láska nejste. Prostě tady totiž nic není. Tady je, my říkáme, třeba křesťané říkají Bůh a taková, a pořád to berou jako odděleně. Ne, tohleto i tohleto jste pořád vy. To je vaše bytost. To, že se vnímáte jako tady to tělo, to je tady ta část, dobře. Ale to je, víte, že materiální svět podle kvantových fyziků není ani 1% z té reality. To je 0,0, nevím přesně kolik, to bych tady mohl. Ani 1%. Takže to, co vnímáme jako my, jako tady to, že mamička, to je necelý 1% reality, která tady je. Já si to nemůžu představit, já si taky ne, ale je to prostě docela zajímavý, jako uvědomit si, že všechno je jinak. A teď co s tím? No tak hledajte, klíč je o tom, že já jsem se díky tomu, že jsem se hrabal v té spirále docela dlouho, tak udělal jsem nějakého domoterapeuta, takže jsem odblokoval, a to vám klidně ukážu, to se dá rychle udělat. Jo, všechny ty emoce, to je ten hard disk tohleto, to je hard disk, který v tom počítači máte. A dobře víte, že když tam budete stávat každou hovadinu, tak ten hard disk se zaplní a dál nemůže. My uděláme reset. Jenomže v tomhle životě nemůžete udělat reset, co by si všichni mysleli, že jo. Ale tak to je, že jo, pak to s váma praští, vy se proberete, ztratíte paměť a je vám dobře. A tím vlastně zjistím, dostanu se k další věci, že vlastně všechno, co tady je dole, na hraní, o čem jsem teď mluvil, je jenom software v počítači. Když dostanete nový počítač, přijde IT, který vám vymění software, nahraje vám nový. A teď si představte, že vám začne nový život. Nový, tam prostě jede furt, dokud ten hardware stačí, tak ten software se dá obměnit. A ten programovací jazyk je to energetický pole, jo? A naše DNA je ten přijímač. Takže jenom jsem chtěl vysvětlit, jak funguje ta normální spirála funguje, že ty lidi se točí v této spirále a málo kdo se dostane vejš. Proč? Protože se tady na vás valí ze všech stran informace, emoce. Jo, když budete na dovolený v klidu, vypnete si mobil, vypnete si rádio, jo, všechny ty stanice, které jsou každý 2 minuty reklamy, jo. A prostě začnete vnímat, že to zníčko fakt je docela dobrý, jo, že když zapadá a tak jak podobně. A dáte si skleničku vína, prostě uděláte si dobře, tak prostě najednou ten problém není, že jo, než se vrátíte domů. No a co tím chci říct, že v okamžiku, kdy my pořád jsme vystaveni dalším a dalším informacím, tak je to jako kdyby vám do toho počítače každou vteřinu někdo dával tisíce programů, který vůbec nepotřebujete. A vy si myslíte, že je musíte řešit. Tím, že je řešíte, nemáte, ztratíte klíč od toho vaříšku. Protože se točíte. Já to musím vyřešit. Mě přišla platba teďko. Musím to nějak rychle okamžitě řešit. Jo, zavolala mi kamarádka, že má problém. Všechno musí přestat. Musíme to zastavit. Jo. Začne válka. Musíme, co s tím budeme dělat. Koupíme si zásoby. Jo. Voda je otrávená. Máte, musíme být nový filtr. Já teď plácám, jo. Jenom říkám, jako, že pořád něco řešíme. Ten software je důležitý, protože když vy dostáváte informace, nějak ho zpracováváte, tak je otázka uvědomit si, kdo vlastně ve skutečnosti jsme. Kdo ty informace přijímá? Kdo jste? Protože my jsme si teď řekli, když tady to prochází, že tím, co nahráváte, vzniká
nějaký váš charakter, nějaká vaše osobnost se tvoří. Říká se tomu také ego. To není jako špatný, že jsem namyšlený. To znamená jenom, že osobnost. Jo? Já teď tady, dejme tomu, přednáším, tak mám osobnost toho přednášejícího. Budu hrát, budu osobnost, budu muzikanta. To jsou ty role, to jsou ty herci, kteří hrajou v divadle. Ale to nejsem já. To je malá součást toho, co zrovna hraju. Když přijete domů, budete matka, babička, milenka, budete prostě v určitý roli. Ale ta role skončí, jako každá role skončí. Já potom se seberu a normálně jsem normální zase. Jo, to znamená, jsou to role, které skončí. Náš život taky začne a skončí. To je jenom role. Ale kdo ty informace, kdo to pozoruje? V podstatě existují asi hodně identit, kolik máte rolí, kolik máte identit. Ale to základní, co tady chci říct, je, že tohle, tu spirálu, ty roli, které jsme uvěřili, že jsme to my, to je ta jedna identita. Jo? Já budu hrdý, že jsem teda jako majitel zařízení a že mám 5:0. Ale nejsem to já. Jo, zítra mu všechno můžu přijít. Můžete být zdraví, zítra nemusíte být. Víte dobře, že je to dočasný. To nejste vy. Když se dostanete sem a vy vlastně zjistíte, nebo když bychom, a uděláme si to v té meditaci, když vy na chvilku odezdáte, stejně jako když budete jednou odcházet z tohohle světa, odezdáte všechno, co je dočasný. Jo, všechno. Odezdáte všechny myšlenky, které vám jsou na prd ve světě, kde hmotný svět, kde neexistuje. Odezdáte svý tělo. Odezdáte prostředí, dům, který máte rádi. Odezdáte minulost, která vás tížila. Odezdáte strach z budoucnosti, už vás nebude trápit, jestli příští rok zvednou daně. Odezdáte emoce, které vás držely na zemi, nebo naopak, které vás vynášely. Nemůžete projít s nějakým nákladem. A vy jednoduše zjistíte, že i když to všechno odezdáte, že pořád existujete, pořád jste. To znamená, co je, když všechno odezdáte, co zůstává, co nemůžete odezdat. Jo? A tohle nevymyslíte hlavou, myslí, to musíte zažít. Protože každý to zažije, buď za svého života, nebo na konci. Ale zažije. Nevyhne se tomu nikdo. No a nejde o to, v okamžiku, kdy to zažijete, tak zjistíte, že ten život se můžete vrátit, ale budete ho vidět jinak. Najednou zjistíte, že tady v prostředku, všimněte si, tady je mysl, no? A tady z druhé strany je napsaný vědomí. To je to ze zhora. A teď si vlastíte, že ráno otevřete oči a začíná 24 hodin cyklus. Když se dáte do té pomyslné loďka, taková, jako kdybyste tenhle den budete plavat na téhle loďce. Tam je jenom jedno kormidlo. Koho postavíte k tomu kormidlu? Když bude to řídit mysl, tak budu říkat, co dneska musím udělat, kolik musím vydělat peněz, s kým se mám sejít, mám plán, argumenty, jo, tady musím zazářit, tady musím blablabla, jo. A nebo to bude řídit vědomí. Protože tady vlastně už ten váš příběh, ten ideální příběh, ten, při kterým jste šťastní a vaše srdce jásá, je dávno napsaný. Teď si představte, že dostáváte fakt to nejlepší, co pro sebe můžete mít, ale vaše mysl říká, bacha na to bude nějaká léčka, ne, musíš být dobrý. Jo? A vy to vlastně s tím celý život bojujete do té doby, než se nedostanete na to dno, pak říkáte, k čemu to všechno je. A možná potom se to projde. Takže ten smysl, o kterém tady jde, o to, že ta průchodnost, to světlo, potřebuje projít. A ještě k tomu zmíním teď důležitou věc, já jsem to tady neřekl. Z čeho jsme stvořeni? Vědci, teda aspoň co se teda, ať pozorujete třeba Dispenzu a tyhle ty lidi, kteří se tím zabývají, tak oni říkají, že vědci tvrdí, že jsme vlastně stvoření
ze světla, což je nejmenší částice hmoty, fotony, tady nahoře. To je to z energie, o které se často mluví. Já tomu říkám energie země, protože bez toho jídla prostě přežijou jenom někteří. No a na rozdíl od vědců se liším, protože vědci tvrdí, že to, co je v prostředku, že jsou to ty informace. A já říkám, že to není pravda, že je to láska. A uvědomte si, že máte určitý hard disk, to jsem tady říkal. A ten hard disk má omezenou kapacitu. Když vám naplním 99% informací, kolik myslíte, že budete mít prostor na tu lásku? Je to velmi jednoduchý. Každý člověk, když ho rozeberete nebo když si dá 3 panáky, tak touží po lásce. Někdo ji nemá, ale všichni jsou hrozně chytrý. Všimli jste si to, jo? Všichni všechno vědí. To je velmi chytrý, jako v podstatě, když nebudu chtít, abyste jedli, já nevím, nějaké jídlo, tak vám dám jiný. Já dám vám ho tolik, abyste už neměli místo na tom dobrý. Tohle je strategie, která se teď tady děje. A proč vám to říkám je, protože my jsme stvoření, když jste se narodili, tak vás věci vás nestvoří. Žádné informace, když jsou třeba pokročilí. Ne. Potřebujete energii, potřebujete světlo a potřebujete lásku. Bez toho to nejde prostě nějak. No a tohle je vlastně smysl, abyste tohle pochopili, protože pokud do té doby, dokud budeme přijímat a pochodit, budeme pracovat na osobním rozvoji a budeme poslouchat všechny ty, co byly v tom světě a všichni nám všechno řeknou, protože oni to mají od těch buddhistických mnichů nebo od někud, kam já se v životě nedostanu. Určitě je to super, ale jsou to jenom informace, mysli. Vždycky. Takže otázka zní, kdo to dělá, kdo to říká, kdo to vnímá? Je to mysl nebo je to vědomí? No a to je vlastně celý ten klíč, protože u mě se to posunulo teď tak, že klíč je tady 10 let, tenhle ten, a posunulo se to v posledních roce opravdu neskutečně jinam, protože zatímco dřív jsem se v té spirále hrabal a pomáhal jsem lidem odstranit ty programy a řešil jsem jejich, proč to tak je, tak teď to je jedna varianta a jde to, ale to je vy odstraníte jednu vrstvu a dalších 10 je připravených. Jo? A pak je ještě jedna, to je ta z té hry vystoupit. Protože tím, že se dostanete do vědomí, tak můžete tu realitu změnit. Ne změnit, abyste mi rozuměli jak. To, co venku vnímáte, vy nemůžete měnit. Jako bojovat s tím. To už je nahraný film, ten už jako je hotový. Vy můžete dělat to, že si vyberete jinou realitu, jiný svět. K tomu máte ty 4 kroky. A ještě, abych to dokončil u toho klíče, tak zmínil jsem se o 4 nástrojích. A ta cesta ven je 4 postoje, které vám pomáhají, které jsou spíš ukazatelem toho vědomí, protože vědomí nemá nástroje. Vy v tom vědomí jste ideální, jste dokonalí, jste skvělí. Tam není co vylepšovat. Pokud jste součástí vědomí, lásky, Boha, co chcete vylepšovat, sakra, co chcete pořád zlepšovat. Se narovnejte a uvědomte si, kdo jste, ten celý. Protože to ostatní je hra mysli, jo? Že vám tvrdí, že je ruina. To jsou jenom keci. A lidstvo se v těch informacích mysli udržuje schválně, protože nebude mít čas, nebude mít prostor a nebude mít kapacitu na to, aby zjistili, že je to ta láska. Jo? Prodává se možná tak maximálně někde přes Facebook. To je opravdu, to je prostě ten průšvih. Takže to základní sdělení, které jsem tímhletím obsálým popisem chtěl říct, je, jsme stvoření ze světla, z energie a z lásky. Naším úkolem je tady udržovat lásku, protože to je, co může projít. Pokud to budou informace, tak to neprojde.
a můžete se snažit, jak chcete, celý život a nebudete šťastní. Takže i takzvaně úspěšní lidi, když se posadíte s nimi u stolu a oni se vám po 2 pivech rozbrečejí, protože říkají, ten život stojí za hovno, tak já říkám, tam je otázka, jsi šťastný? Pokud ano, zaplať pámu, jo? Ale tohle je mazec, jo, docela. Mluvil jsem o informačním poli, jo? To je to, co nás obklopuje. Představte si ryby v oceánu, tak oni mají vodu a vůbec nevnímají, že je tam nějaká voda, je to pro ně přirozený prostředí. My máme kolem sebe pole. Někdo ho vnímá, někdo ho nevnímá. Dá se to velmi rychle naučit a vlastně mezi těma rukama ho, když se budeme brát 10 minut a řeknu vám jak, tak budete cítit každý. Jo? Dělal jsem reconnection, dělal jsem tyhle ty věci. Není to úplně reiki, je to něco, co neovládáme. My jenom se připojíme a kocháme se. Rozumíte mi, co říkám? V okamžiku, kdy to pole ucítíte, to není proto, já ti tam teď pošlu tu energii, nic neposílat. Kdo jste, že můžete něco posílat? Vy jste jenom ta vlnka na tom oceánu, vlnka, jednou nahoře, po druhé dole. A v okamžiku, kdy si ta kapička uvědomí, že je stvořená z vody, tak už to není vlnka, ale je to celý oceán. Ten oceán je tady. To znamená, kdo? Pokud já jako Jankovec budu chtít ukázat tady, že jsem teda frajera, že vás tady odblokuju, tak se to jednou podaří a po druhé se to nepodaří. Pokud mi je to úplně jedno, teď to nemyslím lhostejně, ale myslím, že pokud si uvědomuji, že jsem nic, jako osobnost, a zároveň to odezdám, tak jsem zároveň všechno. Protože já to neřeším. My jsme společně v tom oceánu a my si můžeme dovolit říct, jsem tady. Já jsem připravený, já jsem tady. A ucítíte mrazení, ucítíte mravenčení, ucítíte spoustu věcí a budete vidět, že jste správně. Budete to cítit, to je ten velký rozdíl, to je to, co přichází ze zhora. To je ta skutečná kvantová vlna. Všechny směry, všechny duchovní směry, všechny náboženství, všem jde o to jedno. To znamená, ať děláte cokoliv, nemůžete udělat chybu. Problém je v tom, že je důležitý, a 100krát to tady potrhnu, jestli to dělá vaše mysl, nebo vaše vědomí. Nebo vaše. Vědomí není vaše. Jo? Protože mysl může být jako ego duchovní. Jo? Já jsem prostě už pozor, já už mám víc kurzů než vy. Duchovní ego. Do toho taky spadnete hrozně rychle. Když se mi podařilo první paní zbavit z artrózy během 3 dnů, no tak a přihlásila se celá poliklinika ke mně, no tak jako co s tím máte dělat? Tak během týdne bylo po efektu, protože najednou ta zodpovědnost, ale to musíš, když to udělat jedný paní, musíš, ta druhá chce taky. Jo. No a to ego vám tam skočí do toho. Musíte si uvědomit, že vůbec tyhle ty věci neřídí. To je v podstatě, když budeme spolupracovat a já udělám tohle, tak já vás v tom poli mám. A najednou jsme v tom oceánu společně. A já když si přitáhnu tu lásku, tak ji přitáhnu i do vás, protože jsme jedno. To jsou hrozně krásné věci, které se těžko popisují, ale když to zažijeme, tak to potom stojí za to. Takže tím chci říct, že existuje nějaký pole, pro někoho informační, pro mě to není informace, pro mě je to pole lásky, ale připojit se tam můžete jenom bez mysli. Jakmile tam máte mysl, v tom smyslu, že tak dávej bacha, já jsem ten mistr světa a teď ti ukážu, jak tě odblokuju. To je pak, zavřeno. Můžete mávat rukama, co chcete, vám to napad. Jo? To neděláte vy. My jsme tady jenom toho. Já jsem se zmiňoval o 24-hodinovém cyklu. Naše tělo je v podstatě, jak bych to řekl, stroj, cyklický stroj. Máte stroj, který má 24-hodinový cyklus. Každý den máte, ráno stáváte, asi si čistíte zuby, jdete na záchod, dáte si sprchu, někdo kafe. Prostě máte svý rituály. A to tělo, to uděláte 3 dny po sobě a už si na to zvykáte. Jo? Tak
takhle se dělají návyky, že jo. Máme spoustu prospěšných návyků a spoustu hrozných. No, teď si vemte jako počítačoví experti, že hrajete počítačovou hru, 24 hodin je jeden váš život. Vy vlastně tomu tělu říkáte, tomu vašemu, to nejste vy, ale vašemu tělu, vaší materiální části říkáte, takhle bych chtěla žít. Jaký máte ten den emoce? Jaký máte jídlo? Jak se potom cítíte? To všechno se tam zapisuje. Všechno. A to tělo okamžitě nastavuje pravidla hry. Takže máte zaručeno, že jestli se dneska cítíte blbě, tak si udělejte takový deníček, čím jste včera prošli. Protože to je, vy vlastně říkáte každý den, takhle, vemte si, že 24 hodin je celý váš život. Celý váš život. Když budu chtít poznat váš život a uděláme si snímek 24 hodinového dne, uděláte si ho sami, tak o sobě budete vědět víc, než psycholog na vás pozná za 10 let. Znamená, jak se cítíte? Na co jste mysleli? Jaký máte pocit? Jo? 24 hodin, proč to říkám? Protože je to hrozně, protože se nám to nepodařilo, že večer ležíme v posteli a říkáme, to jsem to dneska zase nějak udělal. Tak s tím se samozřejmě blbě spí, protože si programujete, ale ten vesmír, to vyšší já říká, dobře, zkusíme to zítra spolu znovu. Dostanete nový život, vy nevíte, kolik jich dostanete. A pokud ty lidi, vlastně většina lidí s proměnutím jenom hasí ty věci, co přijdou. Takže oni jsou opravdu v tom kolečku jako ten křeček. Jo? A v okamžiku, když si uvědomíte, dneska začíná nový život. Jako, kdybyste to všechno pustili, začíná to znova. Umějí to výborně pejskové, mladí, umějí to výborně malí děti, protože tady musí být jenom radost, jo? Ale to už patří k těm jednotlivým postojům. Takže třeba my jsme třeba povídali o tom, že tady je respekt, jo? A v tom respektu je třeba, my si říkáme, my ho respektujeme, ale respektovat znamená, že třeba něco vidíte venku, vůbec se vám to nelíbí, ale vy nemáte potřebu to měnit. Teď si říkáte, jak to, když se mi to nelíbí, tak já to chci změnit přece. Ale my jsme si řekli, že vy to změnit nemůžete, to je přece nahraný film. To je jediný, ten, kdo to chce změnit, pokud máte ten pocit, já to musím změnit, a toho chlapa přerovnám, tu ženskou změním, tak je to vaše mysl. To je to ego. To je ta vaše osobnost, která má pocit, že to musí být podle něj. Pokud se na to koukáte, jako v kině, který jste nenatočili vy, protože všechno není vaše práce, tak říkáte, a mně se to nelíbí, příště půjdu na jiný film. Jo? Jednoduše, a pokud to dokážete takhle zvládnout, tak už se na to koukáte z té pozice toho vědomí. A to, že změníte to okolí, to se udělá za třetím krokem, a to už by bylo zase na dlouhý povídání, protože tady jsou činy, jo? Tady je vlastně ten přítomný okamžik. A jak poznáte, že jste v přítomném okamžiku, vy budete cítit radost. Protože pokud tady to projde tou spirálou, těma programama, tak tady máte radost a nevíte proč. To není radost, vyhrála jsem v bance, nebo vyhrála jsem v loterii. Vy máte prostě radost, protože svítí sluníčko. Protože máte radost. Pokud vaše osobnost potřebuje lásku od někoho, tak je to podmíněná láska. To je, promiňte, že to schodím, ale je to kšeft, obchod. Budu tě milovat, když. To vědomí tam je to jiný. A v okamžiku, a je to jenom software, kterýmu jsme uvěřili. Pokud když si uvědomíte, kdo jste, tak vy byste mohla dávat vagóny lásky. Ptal jsem se slunce, co je to štěstí, ptal jsem se stromů, jak být. Ptal jsem se vody, kam stále proudí, zdali má radu, jak žít. Žádné výčitky,
žádné očekávání, žádné námitky, jen čisté milování, žádné výčitky. Žádné očekávání, žádné námitky, jen čisté milování mý. Ptal jsem se lesa, jak ticho léčí, proč v duši cítím zasklep. Odlosou mysl, naslouchej srdcem, uvidíš, hned bude líp. Žádné výčiky, žádné očekávání, žádné námitky, jen čisté milování, žádné výčiky, žádné očekávání, žádné námitky, jen čisté milování. Žádné výčitky, žádné očekávání, žádné námitky, jen čisté milování, žádné výčitky, žádné očekávání, žádné námitky, jen čisté milování. A říct